Ahoj, jmenuji se Petr Jalový a vítám vás u svého dalšího videa. Dnes vám ukážu 4 věci, které mě na Photoshopu nejvíc baví a které opravdu miluji. Tou první věcí je libovolná transformace, kterou používám velmi často, když potřebuji změnit kompozici obrázku. Pokud bych chtěl obrázek oříznout a posunout modelku tak, aby byla ve zlatém řezu, potom mi bude kus obrázku chybět, ale díky libovolné transformaci tohle můžeme vyplnit. Chtěl bych modelku v obrázku dostat více do zlatého řezu. Vezmu si tedy ořez a posunu si modelku tam, kde bych ji chtěl mít. Nakloním obrázek tak, aby ten sloupek vpravo byl svisle. Roztáhnu ještě a potvrdím. Vlevo mi zůstane bílý pruh. Já si vezmu výběr. Vyberu si část obrázku vlevo. Pravým myšítkem do tohoto výběru kliknu, vyberu libovolnou transformaci, znovu pravé myšítko, znovu libovolná transformace, zmáčknu Shift a roztáhnu si obrázek. Potvrdím. Sloup vlevo je ještě nakloněný, takže znovu libovolná transformace. Zatrhnu si ikonku pro zvýraznění bodů a upravím si ještě sloup. Vidíte, že je jak z gumy, takže můžu si s ním teď dělat, co chci. A potvrdím. Druhou věcí, která mě opravdu baví, je práce s barvami. Vyberu si odstín a sytost, červenou barvu a protože všechny barvy chci posunout trošku do studenějších tónů, přidám sytosti červené, ale uberu světlosti. Rázem ty barvy se mi posunují do studenějších tónů, zvláště pleťovka. Dále si vyberu vyvážení barev, půjdu do stínu, přidám modrou, což dodá fotce hloubku. A protože chci mít barvy studené, tak i trochu azurové. Půjdu do světel, což nám udělá fotku plastičtější. Přidám trošku žluté. A zase, aby byly barvy studenější, přidám trochu azurové. Zkontroluji si, podívám se ještě na původní fotku, jak vypadala. A vidíte, že ty barvy opravdu jsou chladnější. Jde to samozřejmě použít i obráceně. Během chvilky upravíte takto barvy. Sloučím vrstvy do jedné, Shift, Ctrl, Alt, E. A třetí věcí, která mě baví, je ve filtrech zkapalnění. Přiblížím si hlavu modelky. Mimochodem jde o skvělou modelku Elu Darmozalovou. A zvětším oči. Pravé oko má na fotce menší než levé, a tak výšku pravého oka trochu zvětším. Spodní víčko má výš, takže ho trochu stáhnu dolů. K tomu používáme první nástroj vlevo v panelech nástrojů. Vytáhnu ještě horní red, aby působil trošku smyslněji. Dále mi vadí ten cíp košile, který má u boku, on tam přečnívá a tak opět tím prvním nástrojem z panelu nástrojů stáhnu k tělu. Musím dávat pozor na ta prkna, která tam jsou, abych je nepokřivil, bylo by poznat, že jsem zde pracoval. Ten pravý bok bych chtěl také ještě trošičku přitáhnout. Tady zase pozor na ta dvířka. Tohle jsou tři věci, které jsem vám chtěl ukázat a které mě na Photoshopu opravdu baví a které miluji. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like, můžete sdílet a opravdu mě potěší komentář. Napište mi, jaké máte vy oblíbené věci z Photoshopu. A
chcete-li vidět i další moje videa, která vychází každý pátek v podvečer, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Těším se, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.